Takže ahoj lidi, tady Tomča a dneska budem hrát Bravo. Začal jsem hrát na šelinu, už mám 5. tam, už posledně 2 Legendary Star Dropy, ale můžeme se vrhnout na hru. Tak jdem. Ok, jsou to ještě NPCčka, takže je to show. Nejvíce se budu hrát za šelinu, ale moc natáčet nebudu. Protože... ale 2 powery. Protože natáčím jenom u babičky a dědy. Takže moc často nebudu, skoro vůbec. Když o prázdninách. Takže s tím 100%. Prčic, 100 seklo. 8 pohárku, ok. 8 pohárku dá. To se vezmu. Nice, tady ty jsou dobrý. Tak, jo, mám ještě neto, ale já chci hrát za šelinu. V tomhle videjku bych jsem chtěl dosáhnout 200 pohárků. Takže to je zajímavý. Hodně je Jessina, ok. To si mu op, nice. Je dole. Tak pojď. To je taky dole. Nice. Tady. Tak. Nice. Tady 2 powery hned takhle. Tamhle je Emza. Zbijím ultinou. Tak. To je další jméno. Ok. Už mám 56 pohárků. Jo, lagy. Budu mít El Primo. A potom mám Jessinu, Poka. Tady asi vyberu toho Broka. Tady Boa. A tady asi toho Dynamika. Tady Tika. Tady Franka. Tady 100% Mortisa. Na svém účtě, který mám na počítač na mobilu druhém, mám taky a jsem tady u Leona. Už mám tam i Sandinu, to je až tady. Se chci kouknout, jestli tady je ten Doge, až tady je Chuck. Já už ho získal na svém hlavním účtě. Aha. Tak jdem, protože já ho získám teď už úplně jako na svém hlavním účtě. Kámoši už mají ho, takže proto. Ale teď už je jako dost daleko. Tady Bow, to porazím. Doufám. Super, lehce. Tady je Jessina někde. Čau.
dobře jsem ho vypl, ten pokáč. To vypnu. Nice. Tady kdo bude? Ne. Dobrý den. Tak. Kdo je ten poslední? A kde je? To je moje největší otázka. El Primo. Počkám. Nazdar. Nice. Škoda, RRka jenom. A jsem na svém hlavním účtě získal tak, jak tady máte v news. Tady vidíte, kdy budete mít v shopu mít Stardrop. Tady ty dva jsem měl teď. A z toho mi to padlo. Teď budu mít El Primo, nice. El Primo, oh yes. Let's go. Takže cenu budu mít i. Ne, tak ne. Co mám tady? Coiny. Je to už mám 16 000. Teď bych si chtěl šetřit na Silver Shelly. A říkal jsem, že cíl bude dneska 200 pohárků, ale už to je dost dlouhý, takže příště někdy dosáhneme 100% 150 pohárků. Tak zatím a čus.